OK, takže zdraví vás Vita, vítám vás u dnešní nový Jurika. Dneska jsem mám nový Jurika, dneska jsem opět venku a půjdu se zaskákat, ale dneska mě napadla taková věc a to, že jelikož na Instagramu jsou různý filtry a Instagramový profil Jump Out, nevím jak se tam přesně jmenujou, takže to máte tady někde napsaný, vytvořili filtry, kde vám to losuje trik, takže dneska si to budu vždycky losovat a potom to skočím, takže jdeme na to. OK, jak jste mohli na předchozím záběru vidět, tak mi to vylosovalo Mislek Sideflip. Ten trik jsem nikdy nedělal, takže nevím, jak na tom vůbec budu. Nejdřív si udělám tak 2-3 normální sidy a potom to zkusím nějak hecnout. A když to nějak dopadne dobře, tak to zkusím ještě nějak líp ustát. Nevím, jak to dopadne, takže tak, jdeme na to. All my life I know I need it. Need it. It's the hunger. To co bylo? Já jsem to trošku zašmodrchal, protože jak je ta skluzavka, tak jsem měl nohu takhle. Ale nedopadlo to zase tak hrozně, takže to ještě zkusím. Tak. Už to je trošku lepší. Nevím, jestli to je úplně ono. Protože já jak mám tu skluzavku a skáču z ní, tak jak tam jsou takové ty věci vepředu, myslím tohle, tak se mi tam nevejdou nohy. Takže není to úplně nejlepší, ale myslím si, že by se to dalo počítat. Takže Mislek Sideflip je za mnou. Právě teď jsem si nechal vylosovat trik. A vylosovalo mi to V-twist. Já V-twist neumím, nebo jakože občas ho zkouším, ale nevím, jestli to je úplně V-twist, protože fakt nevím, jestli když co je A-twist, co je B-twist. Já vždycky, když se rozběhnu, tak jdu takhle z nohy a takhle točím. Takže uvidíme, jak to dopadne. Zase to je takový hec, takže jo, jdeme na to. Co? Aha, tak nevím, jestli to byl A-twist nebo B-twist, nevyznám se v tom, ale nějak jsem to udělal, takže si myslím, že splněno. Zkusím se to ještě jednou a jo, jdeme na další trik. Trik, který mi to vylosovalo, byl pašarol, je to teda první trik tady, který umím. Nedávno jsem se ho naučil, už bylo v pár videích, takže jo, já si myslím, že to nemusí nás zdržovat. Odložím si telefon a jdeme ho rovnou skočit. Hotovo a jdeme na další trik. Jako další trik jsem si vylosoval gumby, tu backflip, nejsem si úplně jistý, co to je gumby, vím, že to je nějaký, že jdeš jakože takhle nějak do přemetu dozadu, nejsem si úplně jistý, jestli si to vyhledám na YouTube a potom to zkusím. OK, vyhledal jsem si, co je gumby, tu backflip, nevím, jestli to gumby vyslovuju dobře, pokud ne, tak mě můžete napsat na Instagram, jak se to vyslovuje, protože komentáře bohužel máme zablokovaný. Je to takový, že jdete jakože takhle, jdete a beko, nevím, jestli to dělám úplně správně, nikdy jsem to nedělal, takže uvidíme, jak to dopadne a jdeme na to. OK, takže tak jsem to udělal, nevím, jestli to bylo úplně ono, ale nebudu se tady zabývat půl hodiny jenom tím gumbim, takže jo, jdeme na další trik. OK, vylosovalo mi to double leg, půjdu to teda, nebo zkusím to teda při sideway. Double leg jsem ještě nikdy nedělal, možná jsem to zkoušel tak na trampolíně, takže jo, jdeme na to. Ne.
jsem tomu 3 pokusy. První pokus byl normální sideflip a další 2 pokusy už myslím, že se trošku přiblížili k tomu double legu. Takže jo, jdu na další trik. Jako další trik mi to vyslosovalo asi to nejlehčí, co mi to mohlo dát, je to beko, co je vlastně takovej základ freerunnerů, jo, prostě se říká, že když umíte beko, tak už jste jakž tak freerunner, jo, prostě na beko se valí holky, mně se to teda ještě nepovedlo, ale jo, jdu na to beko. A tím backem mi to připomnělo, že mi můžete dát follow na Instagram, kde každý den dělám daily backflipy. OK, jako další trik mi to vylosovalo fakt úplně nejlehčí trik. Říkal jsem, že backflip je strašně lehký, ale tohle je ještě fakt lehčí. Je to rondát backflip a jo, jak víte, pokud mě teda sledujete na tom Instagramu, dole v popisku nebo tady, tak jsem tam včera dával pomocí tohohle filtru daily backflip takovej, že jsem se nechal vylosovat, co mi to vlastně dá. Vylosovalo mi to rondát backo, takže teď ho jdu znova. OK, jako další trik by to vylosovalo cartwheel backflip 360. Nevím, jestli ten trik dám, dával jsem ho už, tady vám dám ukázku. Ale nejsem si jistý, jestli ho dám, takže jo, uvidíme, já si na to sundám boty, protože si bez bot přijdu takovej lehčí a prostě jsem si víc jistý, takže jo, uvidíme. OK, jelikož už na tom filtru od Jump Out, ještě jednou jim děkuju, že tohle vynalezli a dali mi námět na video, tady máte jich někde Instagram. No, jelikož už tam není tolik triků, který bych mohl dát, tak jsem se rozhodl tohle video ukončit. Protože fakt často se mi tam dával palm drop, který jsem byl fakt rád, že jsem vůbec dopadl nějak na kolena, na hlavu do jámy v jump aréně. Potom se mi tam často opakovaly triky jako double leg, jsem tam měl třeba 6x, backoff jsem tam měl hodněkrát. Prostě jo, opakovaly se tam triky, vím, že za to nemůžou, že se tam opakujou triky, fakt je to prostě na to, abyste si to zapli, ukáže vám to trik, vy ho jdete skočit a jo, mě z toho napadlo video. Tak jo, já se s váma loučím, díky témuhle filtru od Jump Out jsem zkusil hodně nových triků, zkusil jsem B-twist, zkusil jsem double leg, zkusil jsem miss leg side, všechno dopadlo jakž takž dobře, potom jsem zkoušel i gumbo, nebo jak se to jmenuje, do beka, to dopadlo taky celkem dobře, protože beko je samozřejmě easy, ten gumbo, nevím, jestli to úplně byl, ale jo, já se s váma loučím, ještě děkuju, asi už po pátý, po šestý v tomhle videu Jump Out, že tohle vynalezli, a jo, už to nebudu zdržovat, a užijte si zbytek dne. Nevím, v kolik tohle vydávám, asi to vydávám někdy v 8-9 večer, takže si užijte zbytek dne nebo večera. Čau.